Pit Fighter Ultimate Competition je hra na Lynx. Já to znám z hracích automatů, takže tady to bude o trošku horší grafika. Je to bojovka, ale taková speciální. A na tom automatu měla hrozně realistickou grafiku. No, tady to trošku je méně realistický, ale jen o chloupek. 6 kreditů na to mám. Takže teď si můžu vybrat. Já znám akorát jednoho takového s bílýma ponožkama. Ale tady teda nepoznám, kdo to je. Buz. Nemáme si Buze. Hele, to bude asi on. Ale toho jsem nemyslel. Tak s bílýma kalhotama jsem myslel. Tady toho tlustěcha proti sobě znám, no. To si pamatuju. Stávej, sakra. To jak se to zvětšuje, když jdu dolů. Tak já budu radši bojovat tady dole, protože aspoň budu vidět víc než jeden pixel. No, konečně. A ještě ho nějak zalehnout. Zmať ho. No, na zem. Ne, on ho prostě na zemi nemlátí nějak. No, já ani nevím, jestli to jde. Ty, jak jim mohlo napadnout předělat takovouhle realistickou hru na Lynx. Au. Je na nějakou životnost. Jo, tamhle už to vidím. Tak mi míň, no. Ten nepřítel vypadá jako kat. Jak to, že tady nejsou ty bedny, co se dali házet? A když chci takhle odejít pryč, tak oni mě tam hodí ty lidi zase. A přímo jemu do ksichtu mě hodila. Ježiš, já myslel, že ještě metr nade mnou. Vstávej, sakra, já vždycky čekám, až vstane. A on sám asi nevstane, musím já tady s tím kvrdlat. Tou nohou, kdyby si jako tak, ale ne, co to je, sakra, takový mega salto, turbo salto. Jak se dělá taková ta divná noha? Ne, to asi nezjistím. Tadle noha, to jsem myslel. Šikmo doleva nahoru a mačkat a vůbec mi to nepomáhá, to bylo lepší dávat ty pěstěvky teda. Ježišmarja, jak dlouho bude žít? Já už vedu. Ženská se tam do toho motá, pak mi to nejde. On mě zabije. Já mám nula. Za to může ta ženská. My jsme se zabili oba navzájem teďka. Jak to, že mám zase tolik životností? Já vůbec nevím, jak to, že ještě žiju. Třeba si ho mám nějak dodělat. Když teď dělám tenhle ten základní chmat, tak to asi moc nedodělám. No konečně. No tak tohle vůbec jsem nepoznal z těch pixelů, co to je. Kredity 4, jo, to už jsem dvakrát umřel, ani jsem si to nevšiml. Hele, bedna. Tenhle vypadá, že má nějaký, au. Bílý kalhoty. A takovou dvojkopačku ve vzduchu uměl dělat. Staň, sakra. Ne, on tam bude ležet, jsi tady šel na dovolenou, si lehnout, nebo co. Oni jsou strašně zlí, ty nepřátelé. Hrozně mě sledujou, tamhle něco leží. To chci. Nějaká kudla nebo něco. On si to vzal zase. Mě zase zabili asi. On to má v ruce, já to vidím. Nebo ne? Možná to nevidím. Jo, vypadlo mu to. Co se bral? Jo, teď jsem mu hodil nůž do zad. Já bych chtěl nějakou tu speciálku na něj hodit. Takže tady bych ani nepoznal, že se mi to povedlo. Tam leze do ringu. Au. Zase zapomínám vstávat. A tenhle ten bojovník má aspoň delší ruce než tamten. A ten soupeř taky, tak na to koukám. No ten má úplně ještě delší ruce. On mlátí metr přede mě a mě to zabíjí. Jsem se zase připojil. Kdyby to aspoň nějak jako výraznější řeklo, že se mám vybrat jinou postavu, tak bych si ji vybral. Já se připojím, ani nevím, že jsem se připojil. C,
Co tam lezou furt? Kdyby mi dali radši bednu, bych mu ji mrsknul na hlavu. Vlastně. No tak nech mě chvíli, ne. Já půjdu sem nahoru, tady když budu menší, jak mi to půjde líp třeba. No, to říkám. Au. To asi nebude. Je strašný ta grafika teda. Kor tam nahoře, když jsem. Teď jsem ho zmasil pěkně. Ne, tohle není dobrý. Když jsme si rovni, tak to není dobrý. Ne. Musím mít nějakou výhodu. Au. Co to bylo za... Jsem ho zabil. Jsou nějaký prachy, co jsem dostal, nebo co? To ani není poznat. No co to je? Tohle už neznám, to jsem nikdy neviděl, takovouhle podlahu. Hele, kopačka speciální. Ale to byla podobná, jakou jsem myslel, ale... To byl ten s tím... Ale podobná, no. Ten má černý kalhoty a dělá jinou podobnou kopačku. Ne, jsme si rovni, ne, musím takhle šikmo nahoru. A schytat to. No, to nebyl úplně plán, ale... Když on umí dělat ty kopačky, on prdlájs. Takhle skopu akorát. Tak, potom když jsem ho složil, tak ho složím ještě jednou. Nebudu tady vymýšlet nové věci. Žádný kopačky, ne. Ale už dochází čas. To složil. No, paráda, třikrát. Brutality bonus. Ženská. Sud, chceš sud? Se to sbírá, tady tu barvou. Au. Stoličku. Pro boha, já ti to chci hodit na hlavu. Nech mě bejt. Teď jsem si to vzal já a hodil jsem ti to na hlavu. A ještě sud. A na palici. Tak teď vůbec nevím, co se děje. Tam posiluje s tím sudem. Co to je? Dejte to sem, nějaký pl. Co to? Nevím, co se stalo. Vlastně po mně probíhá furt. Pryč. Klejte jako ze zhora a sejmoutý. Co mi občas povedlo. Ze zhora. Že ona tam dělá nějaký kotrmelce speciální. Tak já vůbec nic nevidím. Jediný, co vidím, že furt ležím. Nějaká splašená. Tak počkat. Vyměním pěsťovky. Už jsem se připojil. Naposled, už mám poslední kredit. Vyměním pěsťovky za kopačky. On si tam lehá. Na záda, na břicho. To je jediný, co umí. No a pak se po mně projde. Já si jenom jdu pryč vodní a ona mě sejme. Jakých mat by to chtělo. Dvakrát, k němu. Něco. Zkusím něco chaoticky aspoň tady vytvořit. No, skákat a hodit salto. No, teď jsem mi kopnul do držky. To bylo asi největší chmat, co jsem dokázal. No, už zase si tady lehá. Už asi po mně, ne? Tak to je šílená splašenost tohleto teda. Jak to, že máme oba stejný ksichty a ona je ženská, jsem chlap. Co to má znamenat? Nebo máme jiný, vypadají stejně, bych řekl. To je zase jedna z těch her, která... Ta asi už žádná hra nepůjde spustit znova na tom Linuxu, nebo já nevím. Tady to ani nepíš, abych to spustil znova. Tohle to spustím vždycky. Já to spustím ještě jednou. Chtěl bych vyzkoušet jinýho. Jinýho toho bojovníka. Počkej, takhle to nechci spustit. To chci spustit totiž takhle. No to je nějaký červený. Určitě si vyberu toho samého, jo.
tady ten s těma flekama pod očima, toho nechci. Toho tady teď vidím. A tamhle to má být ta ženská, jo, to je divný. No, uvidíme. Takže fleky pod očima nechci. Tohle je asi ta ženská. Ty, se jmenuje ty. Kato, nevím. A bůze jsem si bral, to je ten flekatej, takže Kato zkusím. Jak to, že je to tenhle? Tak nevím, co ty křichty. Nebo oni vypadají všichni podobně. Hele, já ho zabijím na zemi. Zabíjej, zabíjej ho. Prostě jenom mačkám tlačítko. A jsem u něj, ono to zabíjí. Kopání. Lehni, já tě dodělám. Teď jsem udělal takovou hezkou otočku. Toto jsem byl extra dobrý. Tam na tom bylo právě pěkný ty chmaty, jak tam dělali. Jenže tady to za první není poznat a za druhý nevím, jak se dělají. Ono to je tenhle s těma dlouhýma rukama zase. Ještě mi zahodí bednu, jsem chtěl já. A nedávej mi na hlavu, asi se beru sám. No i zahodí. No, tak to je po mně. Tady je kudla. Zase jí veme von. Já jí chci. Tak, dej sem. Otočku jsem hezky udělal. Ona se bere asi pěsťovkou. Pust to, ti říkám. Tak dobře, tak si umři. Umři si. Já jsem tě chtěl zapíchnout, tak teď umřeš. Zbiju, bude po tobě, no. Hlavně, že si to sbíráš, no. Jau. Teď se mi to povedlo. No, nemá to náhodou ještě furt v ruce. Má? Parchant jeden tady cheatuje? Teď si tvému já budu cheatovat já. Uhni, nech mě bejt chvíli. No, co to zase veme? Tak, teď si to pustil hezky, já si to vemu. Tak. Já to mám v ruce a místo toho kopu do prčic. To tady není, jo? Nebo to zase má on? Teď to běhá splašeně úplně. Nemá. Tak, už jsem zase ve svý kůži. Já jsem sejmul i nějakýho toho, co tam kouká na straně, taky upad. Tak, teďka tě strkají oni, jako mě minulé. Máš za to. No, tamhle jsou nějaký nahoře vpravu šedivý věci. Já nevím, co je. No, jsme dva stejný proti sobě. No, tak to bylo rychlý. No a ženská, no, tak jsem skončil. Ten, ta držka druhá, to je prostě asi druhý hráč, když se hraje pro dva proti sobě, nebo já nevím, proč to tam je teďka. Vůbec neodpovídá tomu soupeři. Já můžu akorát takhle kopat, to občas něco udělá. Ale to vůbec nemá smysl. Prostě jenom sud. Tak si ho ani nevemu. Když mám hodinu na to si ho vzít, tak si ho nevemu. Protože si ho beru. Ona mi to schodila. Tak a máš to na palici. Vůbec jí to nevadí. Jak to, že já jí trefuju normálně? Vidím, že jí trefuju a ono jí to netrefuje. No tak odsaď už se asi nezvednu. Prostě nejde. Ten divák, ta divačka mě odstrčí, i když ležím na zemi. No, tak teď jsem se připojil do tohohle. Tak já nevím, tady prostě na výběr není. Ten člověk, kterýho jsem měl na mysli, měl celý bílý kalhoty. A dělal takovou dvojkopačku, ale to se muselo nějak nakombinovat. No. Ve vzduchu. Tady možná ani není. Tý zjednodušený verzi. No, tak to tady, nevím, jestli tady v tom jde vymyslet vůbec nějaká taktika tady v té šílený cukatůře. Já si myslím, že ne. Já stanu ani nemůžu nic dělat, to už je po mně.
normálně by mělo stačit se párkrát připojit a dodělat toho nepřítele, že jo? Takže to je asi... Bych toho chtěl asi moc od téhle hry. To je prostě... Když jsem moc blízko, tak je to na nic. No ale já už nevstanu. No nejde, se můžu tam tady dostat. Tak mám se připojit. Teď si můžu vybrat někoho. Já si vyberu teda tohohle. No to už mám všechny. Má hezky dlouhou nohu. No jenže ona udělá tenhle ten kotrmelec. Nebo co to je. Otočku jsem udělal. No, kotrmelcem. No, co to je? To není kotrmelec. Prostě nějaký divný salto. Tím se dostane ke mně a já jsem bezbranej potom už. Už ta noha dosahuje daleko. No, co to? No, prostě neuteču od ní. Mě sleduje, tak hledá pěsťovkama. Já se ani k té pěsťovce nedostanu. Teď. Přece bych jim mohl umlátit konečně, ne? Už mám málo. Nula kreditů. No, zasadila mi hlavu do země ještě. Prošla se mi po zádech znova a ještě jednou. Mám míň, ale... Přežiju. No, zase mě zasadila. No, jsem sejmul, to diváka mi stojí. Teď jsem sejmulý. No, už jsem se radoval, že je po ní lidná nula. No. Stav, já už nemám život, no, dělá nula. No, je po mně, no. No, tak to je šílenost teda. Jako na těch automatech to aspoň vypadalo dobře. Nevím, jak se to hrálo, protože já jsem to snad nikdy nehrál. Jenom jsem na to koukal. Ale vypadalo to superově. Tehdy. Teď už to bude samozřejmě vypadat mnohem hůř, předtím to vypadalo absolutně realisticky. No ale tohle to se ani nedá hrát, já jsem od toho soupeře nemůžu ani dostat pořádně. No takže já nevím, k tomu asi nedá se nic říct. Asi budu to hodnotit jako odpad, protože za prvý na tom není nic poznat. Ale hlavně se to nedá vůbec hrát. No, takže to byla taková rychlovka. A ani se to nedá zapnout znova radši, pro jistotu. A to připojování taky je úplně splašený, že člověk je v zápalu boje. Ani nepozná, že umřel a najednou se tam objeví s novou postavou, že se to omlem přepne, že prostě chce rychle vstát a jak dává doleva doprava, tak si nahoře přepne jinou postavu, který jsou tam asi tři, podle mě. No tak jako, snažili se to zachovat, jakože to i je propracovaný tak, že když jdu dozadu, takže se to jako zoomuje, že se zmenšuje ta postava. Že mě tam odstrkávají ty lidi, že tam zůstaly ty bedny a tak. Tak jako to všechno tam se pokusili zachovat, ale jako koho napadne hru, která je digitalizovaná podle reálu, předělat na takhle malý rozlišení. No, ono by to jako úplně nevadilo, ono by to taky šlo. Ale jak tohle, jako ten vzhled trošku předělali, že je to trošku podobný si. Ale ta hratelnost je úplně hrozná. A ještě ta přehlednost tamhle nahoře jsou čísla, nějaký nápisy, to úplně splývá s tím pozadím. Stejně tak jako když vyhraju, tak myslím, že se mi tam pod nohama objevují balíky peněz, kolik jsem jako vydělal, díky tomu, že jsem vyhrál. Ale tady je prostě nějaký zelený flek jenom a nahoře nějaký šedivý fleky a vůbec ani není poznat, co to je. To jenom, aby si řekli, jo, jsme to takhle to na tom hracím automatu, tady zelený peníze, takže zelený flek a je to v pořádku, jo, že to není vůbec poznat, už je jedno. Takže to byl Pit Fighter, no, teda špatná konverze a nic moc teda. Dám tomu asi hodnocení odpad, no, po dlouhý době. Takže já půjdu losovat hru na příště. Nejdřív to teda vymažu, abych to znova už nevylosoval. Pit Fighter odstranit. Tak a tady přidáme Gaussovi 60. Ten chtěl zahrát Bruce Leeho. Ale poslal to dvakrát, takže ještě něco tam bude si přát asi nějakou jinou hru.
Odečteme posílení. A vylosuju, z čeho budu losovat. Jo, moment. Jsem tady minule něco zjistil. Tady se může dát třeba název, takže dáme retro hry. A vyhrává. Tak, už je to počeštěný, retro hry tady máme. Tak. A vylosujeme platformu nejdřív. A bude to, skoro to byl znova Lynx, bude to PC Engine tentokrát. Takže velká šance, že se bude jednat o letadlovku, protože tam je jich, no dost, nevím jestli jich je dost, ale jsou tam. Tak, máme PC Engine. A co to bude teda za hru? Bude to Rastan Saga 2, tak to nebude letadlovka, Rastan. To jsem poprvé hrál na C64. Plošinovka s... Vypadalo to jako Conan. Prostě nějaký nabušenec s mečem. I když to nebylo nějak extra moc hratelný, tak se mi to moc líbilo. A tohle je dvojka, to bude zase nějak moc propracovaný už. Jestli to nebude něco jako Golden Axe 2. To je taky, vypadá to líp, ale je to horší. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude PC Engine a Rastan Saga 2. Tak doufám. Já už jsem to, myslím, někdy zkoušel, ale na Linksu určitě ne. Nějakýho Rastana někde jsem zkoušel. A byl nějaký vymakenější, nebylo to na Commodore 64. Tak doufám, že to bude furt plošinovka. A že tam bude chodit Conan s mečem. A že z toho nebudou dělat nějaký 3D simulátor nebo něco. Tak doufám, že jo. Takže uvidíme.